No a my jsme u toho vymysleli, že bychom jednou za rok, když se otvírá sezóna turistická, mohli udělat takzvanou retroplavbu. To znamená, vytáhneme staré lodě, hodíme je na vodu a když se nám nepotopí, tak na nich i poplujeme tady kousíček z Horky do Zruče. Ten úsek jsme vybrali schválně tak krátký, protože vždycky se najde nějaká loď, z které je potřeba vylévat a pak to vypadá tak, že zadák, to je ten, co zadu, pádlo já drží směr a ten háček, to je ten, co je vepředu, tak ten vybírá vodu. Ale je pravda, že letos poměr lodí, které, do kterých neteče, byl větší, než do kterých teče. Takže jsme dojeli prakticky všichni, dokonce jsme měli i výjimečnou účast, bylo 21 retrolodí, to znamená, že to byly staré žebrovky nebo laminátky. Měli jsme jednu Matildu, což je nafukovací loď, taková stará, ale hezká, sila lecos. No a pak jsme měli také jeden paddleboard. Říkáme, že jsme měli mezinárodní účast, protože jsme tady měli kamarády vodáky, kteří jsou původem z Ruska a pluli na skládacím ruském kajaku, takže ty jste tam mohli také vidět. No a potom samozřejmě za náma přijeli kamarádi z Brna. No a když to vememe, že vlastně Brno je už Morava, že to je trochu jiná země než Čechy, takže i ta mezinárodní účast by se dala tímto rozšířit. No a nakonec jsme tam měli jednoho Číňana, ne snad, že by to byl Číňan podle národnosti, ale podle přezdívky. Takže abych vyčetl veškerou posádku. No a já jsem si pro vás připravil rozhovor s jedním vodákem, vlastně se členem Vodáckého muzea, právě z toho dalekého Brna. Takže já poprosím Láďu Hejtmánka, aby sem za mnou přišel. On teda původně jako nechtěl, říkal, že moc jako mu to nemluví, zejména po čtyřech pivech, ale já myslím, že to zvládneme. Ahoj, Láďo. Ahoj, já vás všechny zdravím. Mila mi tady říkal, že mě požádá o to, abych nějak zhodnotil tu retroplavbu, tak teda asi se ode mě očekává, abych řekl, že to bylo krásný počasí, hojná účast a tak dále, že se nikdo nepotopil, ale ono je to všechno daleko složitější. Ono je to trošku o tom, že každý z nás, kteří tady jsme, tak máme nějakou vodáckou minulost. Vyrůstali jsme, učili jsme se stavět lodě, učili jsme se jezdit, jezdili jsme s kamarády, když někteří třeba už tady prostě nejsou, jo. A když přijdeme na tu retroplavbu, tak to je pro nás příležitost podívat se zpět a prožít kousíček té naší krásné minulosti. A ono to není jenom o tom krásném počasí, není to jenom o tom, že všichni dopluli, ale hlavně je to o tom, že si zpřítomníme kus té naší krásné životní zkušenosti a je to prostě o duši. Je to o vodácké duši a o tom to všechno je. Děkuji za pochopení. Tak to je Láďa Hejtmánek, ale já ho samozřejmě ještě nepustím, on udělal krásný zhodnocení. Láďo, a co vás vlastně vedlo k tomu, protože vy jste z Brna přijela celá parta, máte to sem, abych to typnul nějakých 130 kilometrů. Co vás vedlo k tomu, že místo, abyste šli na Prígl a dali si tam, co to tam máte, holbu třeba, že jo, tak, že jste nastartovali auta, ještě včera večer jste dorazili a dneska jste nám tady pomáhali. Co vás teda k tomu vede, že jste se rozhodli, přijedeme? Tak to bych musel mluvit jako za každého z nás, ale v podstatě je to i o tom, že třeba jako tady všichni s Mílou a s dalšími kamarády děláme to vodácké muzeum. Jako my jsme na vodě zažili to úplně nejkrásnější, co jako člověk může v životě zažít. Jako našli jsme své životní partnery, počali děti a prožili, poznali kus světa a ono je to prostě tím, že když člověk něco dostane za ten život, jo, tak to zase má vrátit. A proto se neptáme po prachách, neptáme se prostě po nějakém prospěchu pro nás teda, jo, a tak dále, ale prostě jdeme nabídnout a množit a předávat dál ten štafetový kolík, který udělal náš život šťastný. To si řekl hezky, mě ještě napadá jedna věc, protože třeba souběžně dneska se jede VTJZK na Otavě. Kdybyste náhodou nevěděli, co to je VTJZK, tak to je takový závod, kdy pravidelně vodáci jezdí a sbírají body na různých závodech, ale je to spíš amatérský závod. No a my jsme se rozhodli, že už závodit nebudeme, protože považujeme se za ty veterány, ne že bychom na to neměli samozřejmě, že jo? My bychom těm mladým ukázali, jako, jak se jezdí na lodi, jak se projíždějí branky. Na druhou stranu, my už to máme vlastně odpádlovaný,
a jsme takový veteráni, to znamená, že my zveme všechny veterány, který jezdí na vodu, ale už se jim nechce do té VV3, VV4, VV5. Přijďte příště na retroplavbu. Tady žádný hrozivý peře nehrozí, žádný zábaláky, žádný další vymoženosti, které jsou na divoké vodě. Tady pojedete hezky v klídku, když zrovna nebude sněžit jako minulý rok, tak si to hezky užijete. Láďo, já se tě ještě na závěr zeptám, co by si popřál vodáckému muzeu a vodáckému festivalu? Popřál bych hlavně velkou účast a zájem veškeré veřejnosti, protože i v té dnešní době jako je potřeba, aby jsme vykazovali určitou teda činnost, určitý přínos, a ten přínos a ta činnost, to jste vy. Když přijdete, budete chodit, budete se zajímat o vodácké muzeum, o akce, které jsou s ním spjaté, tak nejen podpoříte vodácké muzeum, ale najdete bohatství i pro vás samotné, pro váš život, pro vaše zájmy, pro tu vaši duši, jak jsem říkal. Takže Láďa Hejtmánek, děkuju, Láďo. Tak. Já bych si sem dovolil pozvat ještě jednoho účastníka. On to možná odmítne, on to neví, já jsem to s ním nedomluvil, ale vidím ho tady, že sedí, takže já bych pozval Žraloka, jestli by se mohl přijít, protože Žralok je vlastně jeden z vodáků, kteří vodácké muzeum chovali ve své mysli už dlouhou dobu a dokonce ho měli i u sebe doma a mají i do dneška takový malý vodácký muzeum. Ahoj Žraloku, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Tak já se tě zeptám, jak je to s tebou, kdy tě napadlo poprvé vlastně sbírat ty starý roztodivný lodě? Jo, tak poprvé, ježišmarja, no tak člověk sbíral lodě nebo tak nějak na nich plul, líbil se mu, že každá má jiné vlastnosti, každá jinak jede, je vhodná na jiné terény. Takže jakoby jeden čas jsem měl takovou mánii, že jsem jakoby sbíral všechny možný druhy a tak dále, měl jsem na to prostory, pak jsem je ztratil, ale když se naskytla tato možnost, že by se to dalo někde v nějakým vodáckým muzeu vystavovat, to vždycky jakoby byl sen nejenom můj, ale spoustu vodáků, tak jsem samozřejmě přispěl do toho muzea některýma exponátama, ale jako už jsem toho taky tolik neměl, protože jsem se toho musel zbavit právě z důvodu těch menších prostorů. No. Ty jsi známý nejenom jako sběratel lodí, ale i jako slavný konstruktér lodí a především zkracovač lodí, což je vlastně, ty to možná nevíš, ale hlavním zkracovačem lodí byl Láďa Vaňha, který nějakou dobu působil tady ve Zruči nad Sázavou a vyráběl slavné lodě Noach. A on zkrátil vlastně 5metrový kajak laminátový, tak ho začal zkracovat na 3 metry a dneska všichni po celém světě vlastně dělají ty krátké kajaky. A ty si začal zkracovat i kánoje, což Láďa Vaňha kdysi chtěl dělat, našel jsem to v jeho pozůstalosti, ale už se k tomu nedostal. Tak jestli bys ještě promluvil o tvém Titanic se jmenuje, nebo jak se jmenuje ta tvoje loď? Tak já bych to ještě doplnil, Láďu Vaňhu znám, protože vyráběl bezvadní lodě a už jsem s ním ještě žil, tak jsem s ním o nich diskutoval a třeba ten kajak, který udělal krátký, tak ho udělal krátký, protože kdysi vyráběl v Americe a vyráběl to, tak říkají, na kole někde v garáži a měl tam prostě takhle vysoký stropy a potřeboval to uskladňovat a tak dále, manipulovat s tím, takže vymyslel kratší kajak a ten se potom ujal a v dnešní době už ty kajaky se dělají takový krátký, řekněme většina jejich, no. A já zkracování, no tak jezdil jsem na dlouhé lodi, jezdil jsem obtížnější terény a už jsem někde měl problémy to vykličkovat, takže jsem furt toužil po kratší lodi. Paradoxně teda se to stalo tím způsobem, že jsem jednou, když jsem jel z vody, mi ulítla loď z zahrádky a přetrhla se o protijedoucí vůz. A kusy toho prostředku byly tak nějak hrůzně po silnici, takže mi nezbylo nic jiného, než se sbírat ty dvě špičky a zkusit je spojit zpátky dohromady. A pak vyzkoušet, jestli to bude fungovat něco, jestli jste viděli starý film Svatelní cesta do Jilí, tak jsem to vyrazil na jez vyzkoušet, jestli se to nepřetrhne zpátky na ty dvě půlky a nepopluje každá jinou cestou.
Takže kdyby vás to zajímalo, jak to potom žralok dělal, tak prostě to se veme kánoj, normálně se přeřízne vejpůl, zkrátí se, vyhodí se díl a pak se svaří a dá se na tom jezdit. A ta jeho loď, Kursk, která ta nebyla jediná, protože řada kamarádů vodáků, který tu loď viděli, tak ji chtěli taky. No ale ty tam máš ještě jednu technickou zajímavost, která mě překvapila, když do té lodi nateče. Tak to možná ještě by byla, to by možná posluchače zajímalo. Tak ta technická zajímavost je okoukaná z Ameriky a je to z takzvaných open kánojí, kdy americký vodáci, když jezdí na kánoji, nejezdí jako my na těch zavřených. To není, tady je to takový unikát a jezdí na těch otevřených. A někteří tam mají pro větší pohody čerpadlo na baterku, který vyčerpá tu vodu prostě přebytečnou, co tam nacáká, nebo někde nateče pod nějakou peří a podobně vyčerpá ven. Ty už jsi vyzkoušel různé lodě, které jsi zkrátil. Jaký je takový tvůj třeba cíl, nebo plán, nebo o čem sníš, co by si chtěl ještě, co se týče stavby lodí, uskutečnit? Tak jako já už bych řekl, že jsem si tak nějak všechno splnil, teda jakože už ty cíle, mám ještě jeden projekt, že si chci, jelikož jsem začal jezdit na tom americkém typu kánoje, která, jako bych řekl, je na mě hodně ostrá, já jsem spíš takový turista, takže bych se chtěl trošku vrátit zpátky k těm svým zkracovaným kánojím a ještě si jednu zkrátit víc, než jsem doteďka zkracoval, ale ne tak ostrou, ale jako jsou ty americký kánoje. Tak já ti děkuju za informace, které jsi nám tady řekl. Zdá se, že kapela už bude nazvučena, takže my ti popřejeme, ať se ti tvé sny o zkracování splní. Měj se hezky. Taky děkuji, ahoj. Žralok, ahoj. Kapela, která je za mnou, mnozí z vás, kteří navštěvují festivaly, které pořádám, ať už jsou to Tremské Pikovice, nebo ať už je to Folková Ohře, tak kapelu znají. My o ní říkáme, že to je vodácká kapela, i když těch písniček zase ryze vodáckých tolik nemají, ale Petr Merzbauer se snaží vždycky napasovat tu písničku, co tam je v ní vodáckého, a neopomene to okomentovat. A jejich zpěvačka Ivoška tak dneska jela na Matildě tu plavbu, takže je pokřtěná dneska i Sázavou. Jsem rád, že tady dnes na třetím pod krásným slunečním počasím nebo sluneční oblohou ročníku vystoupí plzeňská kapela Strašlivá podívaná.